Tam u našeho videa a dneska si natočíme nějaké video, nevím teďka které. Doufám, že jste se dívali na moje staré videa, které jsem nedávno točil. Prosím vás, abyste se na ně podívali a zahrajeme si FNAFko. Hraje tu s náma, je tu s náma Adam, čau. Anonym. Nechce být na videu, ale nebojte, za chvíli s ním natočíme nějaké video a zjistíte. Ohledně Robloxu, Ajaj, dobrý. Kam zase jdeš? Nikam už nechoď. Čiku, zůstaň tady. Tak. On Kde? Zůstaň v kuchyni, ani se nechoď. Bože. Buď ticho. Ne? Ne. Tam byla? Ne, dobrý, šel pryč. Kámo, jsem pátá noc. To je pátá noc, dělej. 5 minut. To utíkáte, když jsme tam ten čas? A do kolikáté noci musíš přežít? Do 6. Kámo. Ne. Ne. Kde? Počkej, odešli. Kámo. Thanks. Thanks. Jaký Finks? Kde Finks? No. To není Finks, to je Fox City Finks. Kámo, proč jsi pořád? To je blbé. To natáčíš? Chicken, jo? Kamera 6 zdechla. Ne, ona je pořád vypla. Zdar. A nemůžeš teď otvírat. No, vyblikám. Já ti vyblikám. Vypadni. Máš podat 100%. Jo, kámo. Proč? Co? Cože? To se buguje. Kámo, běž pryč. Kámo, 100%. Běž už pryč, já ho to pořád vidím. Co se to buglo? Kámo. I guessed, kde jsi? Běž už do háje. Už by... Kámo, on tam je pořád. Zalezu už. Ne, on tam budeš mít Kde? Kámo, tak to bylo teď štěstí. Zůstaň na kameře 6, nikam nechod. Ty už ale zmiz. Jo, už konečně odešel. Kamera 1C je to. Kamera 1C. On se posunul. A. Já ho musím vidět, ale jenom sledovat. On teče. Kdo? To je Foxy. Jo, on do chvíli uteče. On umí jako jediný teda běžet. Počkat, kde je Fox? Vydej ho. Foxy umí jako jediný běžet. On právě ještě běhal skoro všichni. Ne. Kámo. Ostatní se teleportují. Neteleportujou. Ty když začnou chodit, tak slyšíš jejich chůzy. On je u tebe. Oba dva jsou někam. Ale ty nemáš zavřené dveře. Mám. Slyšíš to? To je chození. Počkej, ne. Kámo, už ocej. Kámo, proč se na mě ještě, ty se na mě ještě nedovolil? Aha. A Foxy? Kde Foxy? On je tady. On tam je? Ne, tam je plný. Hej, Tam je pátá plný. noc, to Dobře.
dobře ty, pojď. Ale to je 6. noc. On vyhrál to. 120 dolarů. Good job. Stál to skoro nejtěžší. Třeba na nějaký video. Ne, já nejsem reakční kanál. A ještě zkusíme Ultimate Custom Night, to vůbec nejde. Chtěl jsem z toho natočit už pár videí, takže dáme na max 20, na 20. Tam teď tohle bude ale těžce lidovat. Já to znám dobrý. Ne, dobrý. Co to bylo? Takový speciální boný. To je fake, že? Že to je fake? Ne. Jo, to je anima. Že jo? To jsou animatronici. Toy Chica. Toy. Toto je Chica. A proč si tam Bonnie. nedáš tohodle? Co jsi zkaz? Ty jsi tam dal Já balon. jsem právě, že jo, to je dobrý balon. On právě vyhrál Celou. 5. noc. Co? Počkej, co? Ne, já to tu nechci noc, ne. To jsem neudělal. Tady, on je hned. Neskákej. A co dělá? Já jsem... Co dělá balon? Ale dobře. Kamo, on právě, že vždycky, když budu stát, koukej. My jsme měli stejné hápka. Ne, dobrý. Jo, je. Nebo já tu nejsem. Neskákej. Koukej, vždycky, když uděláš tohle a on se postaví. Neskákej. A teď Tak ne, musí zasvítit. Prostě vypal. Oni hnedka na tebe vyjedou, ne? Není co právě, že to je těžký. Animální. Ne, toj. Počkej, já se podívám, jestli nemám na čtverku. Když tak natoč nějakou tutu Počkej, double shotgun. počkej. Nemám. Máš štěstí. Nemáš. Nemám. Protože teďka od začátku bych dal. No tak to určitě. Vždycky štěstí buď na Epic nebo na Mythic. Rusian car. A mohl bychom si zahrát Shotgun duel. místo toho, jaký shotgun duel. Můžeme zkusit shotgun duel. Co? Jo? Aha, tak už nemáme. A co to je za... Funguje to na bázi ruské rulety. Tam si toho klidně, šejda nebo toho. Dobrý den. Kamo, dej mi něco dobrýho. Nožík. Oh, No, ne. no thank you. Kamo, ne. Kamo, mám i ten, jako kukatka, prosím. US. Co to znamená? Ti to ukáže. Já na to šáhnu a pravej tam byl. A teď zkusím na sebe, instinktivně. A teď, jestli to bude, a teď instinkt použiju tohle. Uříznu pilu. Teoreticky by tam mohl být ten pravý. On tam je! On tam byl? Jo, právě proto jsem to... Borcovi zase nejde. Odkud to bylo? Nevím. Kamo, on zase... Tam bude šedej, tam bude šedej a teď... A jestli bude pilovat ten, tak jsem hájí. Tak poznám, že je něco špatně. Jo, piluje. Jak to chytne a já. Jak to zasekne prostě a osekne. Já to musím pilovat. Tak. Kámo, to bude bolet. Dobrý, teď To byl ten pravej, ne? to byl právě, že pravej. A počkej, teď Ty teoreticky nemáš vůbec nic. mám tohle a Nemám pouta. pouta. Dám pouta. A teďka by tam teoreticky byla práska. Jasně. A teď To upiluji. To bude pravá. Instinkt. teď to instinktivně prostě upiluju. Bum a je mrtvej. Ne, ještě ne. Tak pojď, ukaž. Kamo, a bude se teďka hájí, že? A instinktivně o to pořád držet. Jasně? A teď by tam měla být prázdná.
A teď by to mělo být fejková. Počkej, prosím, něco dobrýho. Lupa. Lupa. Ale já potřebuji ciga. Proč cíga? Počkej, potom dám tohle. Blank. Proč cíga? Počkej. Jo, reklama. Bohužel nemám bez reklamy. Hey, it's just you and me. Nobody's watching. Pardon. Video chats To are asi happening vystřihnu. right now. Omlouvám se, vystřihnu to. Nebojte, budu to vystřihovat, dobrý. Takže tahle hra je doporučená. Co to bylo? Nic to vystřihnu. Dobrý, bude to v klidu, dobrý. Aby se lidi nemuseli... Kamo, ne, teď to bude. Pravou. Ne, blbec. Kamo, tak ten měl ale štěstí. Ty máš lupu. Teď se blbec a teď se zastřelí. Kamo, už ale. To se nestalo. Umře. Proč já teď si zastřel do sebe? A ty už teď můžeš hrát? Jasně, že myslím, že jo. Gift Star Pen. Máš lupu. Jasně, že použiju. Jo. On se chce jenom dodívat. Já se na něco potřebuji. Šedej. Šedej. Instinktivně. Použiju tohle. Dám mu pouta. Kámo, ty potřebuješ hned na všechno. To nevadí. A teď mu to uřežu a bum. Jenom pro jistotu. Teď tam budu určitě pravá. A jestli tam nebude pravá, tak budu smutnej. Já jsem ho rozbil úplně na maděru. Zarec. Čau. Já ti zavolám po škole. Co se stalo? To nevadí. Nevím, já jsem to neposlouchal. Já jsem tu chvíli byl úplně... prostě ten tvůj táta. Šimonku. A podíváme se, zahrajeme si ještě jednu hru, kterou jsem ještě jako nehrál. Je to ta samá hra, akorát je to vyexpedí na max. A už jsem tady zbyl jenom já, Adam. Bohužel. Ahoj hráči, rychlé připomenutí před spaním. Pokud váš milostný život byl plný zrady, ghostingu, zlomených srdcí, nebo jste byli souzeni kvůli vaší vášni pro hry, pamatujte, není to vaše vina. Zasloužíte si něco lepšího. Vyzkoušejte Boo, seznamovací aplikaci, která vás spojuje na základě osobnosti. Nejen profilových fotek. Je to jiný přístup a stojí za toho vyzkoušet. První, tak to Odpočijte je si ráj. dobře dnes večer. Zasloužíte si to. Pamatujte, stojíte za to. Dobrou noc. Dobrou noc, běž spát. Zuba, to je zuba. Co to je? El niño usa la computadora. No. Ich matocha sabas. Dana ta portfolka mám. El agua. Elakor. Water. District 15. Můj největší district byl 60. Lajuš. Nemám ještě. Tak jdeme. Tak se ukaž. Počkej. Já budu muset bohužel končit a natočím video doma. Tak